Já vás všechny zdravím ze sněmovny. Já jsem vám dnes chtěl ukázat, jak Piráti plnějí předvolební sliby. My jsme před volbama řekli, že bude možný v České republice založit firmu bez byrokracie a papírování přes internet za jeden den. Připravili jsme návrh zákona, který to umožní. A zároveň, aby jsme ušetřili vám i státu čas a peníze, jsme vyvinuli aplikaci, která už nyní toto umožňuje. Tak se pojďte na ní podívat. V naší aplikaci, kterou jsme pro vás připravili, založíme firmu v 10 jednoduchých krocích. Začneme tím, že zadáme název společnosti. Tak třeba živnostníkem jedním klikem SRO. Pak si zvolíme předmět podnikání. Já rád fotografuju, tak třeba fotografování. Následně si zvolíme sídlo společnosti. V bodě 4 identifikujeme případné společníky. Naše společnost musí mít základní kapitál. Dnes na to stačí 1 koruna. V bodu 6 můžeme identifikovat jednatele společnosti. To může být kdokoliv, nemusí to být zrovna společník. V 7. kroce pak můžeme společnost zaregistrovat k daním. Každá společnost potřebuje také bankovní účet. Zde si můžeme vybrat nějaký bez poplatku a já si volím FIO, protože chci být transparentní ve svém podnikání. V bodu 9 je třeba vyplnit kontaktní údaje, přes které s vámi aplikace bude komunikovat. V bodě 10 už jenom zkontrolujete, zda jste vše zadali v pořádku. V tuto chvíli je možné podobnou společnost založit za stávající zákonné poplatky. Pokud však projde náš návrh zákona, bude to možné za 500 Kč do druhého dne. Tak aplikaci už nyní můžete používat na úřad.piráti.cz a zákon je připravený a předkládáme ho sněmovně.